You know nothing, Jon Snow. Year 298. Milovníci seriálu plného sexu, draků a mužů bez klacka, dávejte pozor. Mnoho z vás jistě zná Game of Thrones, hru od Telltale. Dnes ale vytáhneme meče z pochvy v RPGčku z roku 2012, kde se pořádně ponoříme do světa Hry o trůny. Hold the door. Thus, 15 years ago, he acceded to the Iron Throne, becoming Lord of the Seven Kingdoms. Far from the Game of Thrones and political intrigues, far to the north, in the land where winter seems never to die, a border cuts the continent in two, the Wall. The Night's Watch has been its guardian for thousands of years, protecting the realm at all costs from wildling attacks and other menaces from beyond. The danger is constant, the cold is bitter, and death is sweet for those who fall. At times, even the bravest warriors give up and attempt to escape this white purgatory. Kapitola první, Mors. 15 let. Je to už 15 let, co jsi opustil svou rodinu a pozemky, aby se zhonil po mrazivých skalách zdi. Jediné překážky temnotě, která ze severu hrozí vtrhnutím do říše. Tvůj zločin byl, že jsi ve světě rozděleném mezi ty, kdož rozkazují a ty, kteří slouží, zvolil čestné jednání. Na oplátku jsi dostal další možnost volby. Stejnou jako všichni ostatní zločinci a zrádci v sedmi královstvích. Smrt nebo život ve vyhnanství u noční hlídky. Ale nebyla by bývalá smrt mnohem sladším osudem než životem ve strádání a násilí. Okolní svět na toto nehostinné místo, ztracené ve věčné zimě, zapomněl. Zeď pomalu odčerpává život z těch, kdož je na ní hlídkují, kradoucím poslední zbytky vřelosti z jejich duší. V tento bezútěšný den se po vypátrání zběha vracíš na místo, kterému nyní říkáš domov. Velitelství noční hlídky. Černý hrad. Budeme hrát prvně za Morse Westforda. V této hře střídáte dvě postavy. Prvně Morse, teda člen noční hlídky, a potom je tam někdo, kdo utekl od Lannisterů, pokud se nepletu, ale jsi Morzeovka, průzkumník v noční hlídce, vojenském řádu zabývajícím se ochranou a držením obrovské zdi, oddělující říši sedmi království od divokých zemí na severu. Trápí tě tvá vlastní minulost. Ty, veterán a hrdina, vzpoury Roberta Baratheona, který přinesl konec pradávnému řádu, jsi zradil svého pána. Byl si přinucen opustit svou rodinu a domovinu a musel jsi odejít na zeď, daleko od tepla a lásky své ženy a dcery. Robert Baratheon. Robert právě, toho si pamatujete z první řady, že ano? Kámoš Neda Starka? Teda pokud si to pamatuju už správně, je to dávno, každopádně tato hra se odehrává během první řady seriálu, ale teď už si pojďme vybrat bojový styl. Škýt a meč, obouruký, já bych si spíš vybral Magnara, protože já mám rád dva meče, myslím, že to je právě Magnar, ano. Magnar je divoký bojovník, který dává přednost boji na blízko, cení si hrubé síly před finesou, Magnar nosí střední zbroj a bojuje se zbraní v každé ruce, je velmi pohyblivý a na své protivníky se umí vrhnout velmi rychle, jop, to přesně chci. Co tam máme dále? Zbývající body 5, takže já bych si dal něco do síly, hbitosti a odolnosti. Takže síla, to potřebujeme, hbitost, což je rychlost a přesnost útoků, a odolnost, což jsou nějaký životy, štěstí a inteligence, to je pro neúspěšné. Takže máme tady strom talentů. Začneme třeba s tím seknutím. To potřebujeme. Sekneš svého protivníka, abys mu způsobil krvácení.
sedmisekundové, což je dobrý. Pak si můžeme dát prudký výpad. Způsobíš svému protivníkovi co největší ztrátu krve, abys ho ochromil a přivodil mu vážné zranění. To zní velmi sexy. A potom tady máme... Pomstíš se za každý kritický úder, který schytáš. Tak jo, dobře. Můžeme jít dále. Specializace, já bych chtěl hlavně ty meče. Meče a sekery. Ostré projektily asi ne. Palcáty, valečná kladiva, tupé projektily vůbec ne. Já bych si dal hlavně teda meče. Kurně, já to dám všechno do mečů a uvidíme. Silné a slabé stránky. Pijavice. Pohled na krev pohání tvou touhu po boji. No, tak to abych často navštěvoval nevěstince. No, já bych si tady spíš dole dal. Vrah. Ne. Ne, neurvalec. Obouručný to taky ne, přesný to ne. Se zbraním v každé ruce jsi velmi dobrý, takže si dáme pana obourukého. Dal bych si i násilníka. Tvá drtivá síla je na nepřátele příliš a dává ti šanci je ochromit. To zní dobře. Nadaný, tvé nadání pro studium ti umožňuje zlepšovat dovednosti rychleji než většině ostatním, takže dva dovednostní body získané navíc na každé úrovni. A teď si musíme dávat slabé stránky. Dal bych si alergika. Tvé alergie způsobují, že na tebe jedy působí intenzivněji. Jo, tak to není dobrý si dávat alergika, když tady Babiš řádí se řepkou a pilem a nejenom on. Ale dáme si alergika. Dáme si šeroslepce. Dáme si půl pintu. Kvůli tvému malému vzrůstu jsi méně schopný se oklepat ze ran. Dobře. To už je asi všechno. Vrátíme se do hry. Teď je tady ještě docela dlouhá cutscéna, kterou přeskočím, ale tam se převážně představuje ta noční hlídka. A pokud sledujete seriál, tak víte, o co jim jde a co se stane, když dezertujete. Samozřejmě vás popraví. Tohodle šéfíčka určitě všichni znáte. Katova sekera, obouruční. To sice asi nevyužiju, ale možná se to prodá. Jo, takhle přesně dopadnete, když dezertujete, i když se jednalo o dlouholetého přítele, tak hlava na sebe nedala dlouho čekat. Každopádně ano, za tímto pánem přišel bastard Jon Snow, když taky potřeboval utéct. A jak to dopadlo, že ano? Pejsánku, ty vypadáš, jako bys za chvilku měl zezelenat a pocházel z prvního zaklínače, ale teď jdeme na výcvik. Těchto mladých parchantů. Watch your tongue, peasant. Lowborn scum like you often end up the same way. Oh, just listen to him. Still with his milk teeth and he wants to roar. Who knows, you little shit. I may even have been the one to squirt you into your mother's belly. One more word like that, and I'll send you back to the shit heap where you were born. Jak kniha, jak seriál, tak i hra je plná semene a nadávek. Jo, co jiného očekávat? Akorát tady ten writing, tady ten scénář není zas tak profesionální, bych řekl. Takže ten zloděj Ronet neví, kdy zavřít tlamu. To teda neví. Silence, Ronet. I'm here to train you. Let's see if your blade is as sharp as your tongue. Very well. I'll show you what I learned in the back alleys of King's Landing, Sir Mors. Sheath your tongue and be on your guard. No jo, tady si budete muset zvykat na prevíty. Protože, jak všichni víte, tak tady klidně můžou přijít zloději, vrazi, kteří akorát uprchli a tady budou v bezpečí, ale... Menší představení hudu, takže jak můžete vidět, to je zdraví, tohle to je energie, postoj a pořadí akcí, protože vy si vybíráte opravdu pořadí akcí, tady ten bojový systém je trošku podivný, ale vytáhneme zbraně
A tady si právě vybíráte už ty vaše dovednosti, spely, nebo jakkoliv tomu chcete říkat. A tady máte právě pořadí těch útoků, takže teď půjde tenhle ten, pak tohleto a pak ještě přikážu normální útok. A vy už nic neděláte, ta hra to udělá za vás. Tak jo, ještě mám trošku energie, takže bych mohl to použít ještě jednou. A už tady bude mít krvácení, několika sekundový. A pak už je to asi spíš jenom o náhodě, se mi zdá. Tak jo, tenhle ten frajírek s tím roštěpem, který mluvil o semenu, už to má za sebou. Byl slabý jako pořádný čaj, to se dalo taky očekávat. Čím silnější huba, tím menší síla v ruce. Jo, 9, 7 přepínáme nepřátelé, což je trošku divný, krapet by hráči nesouhlasili s tímhletím rozložení kláves, ale dáme už si jenom klasický útoky a ta hra to dělá za vás. Tenhle ten vořech už trošku šílí. Tak, ještě, tak, 2 útoky, už máme zase dost energie, takže přikážeme tyhle ty. 2 útoky, vykrvácíš jako to celé, příteli, i když ne. Takže i tohodle si podáme a naservírujeme si ho potom. Za 8.30 odchýlení vedle. No, tak zase 3 brutálnější útoky bych prosil. Už nemám moc, dobrý, přerušeno. Dobrý boj, ale remíza to nebyla. Moors, we must speak. I've just returned from the infirmary with some very sad news. Maester Aemon could do nothing to save the boy. He has succumbed to his wounds. They were too grave. To bylo v té cutscéně, protože někdo vlastně tady zranil jakéhosi malého chlapce. No, doufám, který umřel, ale doufám, že to není, nebo možná doufám, aby to byl ten kluk, který zradil jednoho nejmenovaného kudrnatýho bastarda. Je naší povinností ho pomstit, rozhodně, to se tady dělat nebude. I knew that I could count on you. Before he died, the boy had enough strength to give us the name of his tormentor. He is one of ours. Cregan. Cregan? First Gorhold deserts, and now one of our best veterans betrays his vows. You know what I expect from you, Moors. Cregan is leading the Western Patrol. They left this morning. I will leave immediately. Shall I take the new brothers with me to track down Cregan? They may still smell like summer, but I need them to learn how to patrol the wall. On the other hand, you'll have to do without Patrick. The builders need him. All right, Jor. Cregan certainly is a big fellow. I know. He's almost as good a fighter as you. Do not endanger your new brothers too much. We're too short of men to waste them. If you hurry, you should be able to catch up with him in the ruins of the Icemark Fort. Understood. One final thing. I received a raven bearing news that concerns you. A knight in the service of the King's Hand is riding towards Castle Black. He is coming especially to speak to you. Proč by Jon nebo John Arryn poslal jednoho ze svých mužů, aby se mnou setkal? To mi vysvětli, fousáči. I wonder what he wants with me. I was actually hoping that you could enlighten me on that matter. My life belongs to the Night's Watch, Jor. I left the Game of Thrones behind long ago. So be it. May the gods speed you. Listen here, you crows. We meet at the West Gate and leave within the hour. Jo, někteří dabeři jsou tady ze seriálu. A máme vypátrat Cregana. Mimochodem, nedávno byl ohlášen Pragcon, který bude někdy v září, pokud se nepletu, a tam přijede pár herců ze seriálu Game of Thrones, takže se máte na co těšit.
Majordomus Černého hradu, u kterého si můžeme nakoupit zbraně. A zatím si můžeme koupit asi zadarmo, takže... Když už se specializujeme na ty meče, tak já bych si vzal tady dva staré opotřebované. Vezmeme si dva. Potvrdit, je to zadarmo, tak proč ne? A zkusme si to rovnou i nasadit, protože tady máme ještě jednu sekeru, že ano, takže si dáme starý opotřebovaný meč, dva kusy, primitivní opotřebovaná dýka. Ta je primitivní, je jako tyhle ty vrány okolo, takže ji nepotřebujeme. Tahle ta hra je od Cyanide Studia a není moc dobře hodnocená, není to žádná pecka. Je to asi 20-hodinový gameplay, ale řekl bych, že pro skalní fanoušky Hry o trůny je to povinnost si to zahrát, protože já nevím, popravdě zdali je to nějaký třeba z jiný příběh z knížky, nebo jestli je to zcela vymyšlené vývojáři. Pravděpodobně je to nějaký vymyšlený příběh, ale i tak si můžete okusit, co se během první řady dělo u noční hlídky. Pořádek to rozhodně nebyl. Ten se tady ještě nestal. Bratr v přísaze, já se to snažím tady akorát obejít, ukázat vám, jak to tady vypadá. A docela pěkný pohled na the wall, na zeď, ne že ne, zeď, samozřejmě, za ní se nacházejí divocí wildlings a white walkers. A jedna zrzavá milovnice, opět jednoho nejmenovaného bastarda. Ale my máme ji tady na ledobot. A já pořád nevím, protože nemám tolik nahráno v této hře, pokud je tady otevřený svět, což asi není, tady se akorát pravděpodobně teleportujete vždy z místa na místo. Takže vystupuj Craigna, ano, pokračujeme dále, vím, že mám vystupovat Craigna, takže ledobot. Is there nothing left alive along the wall? I'm so cold! It's even worse than I'd imagined! I can't feel my feet anymore! Oni si tady opravdu stěžují, že jim je zimečka. A přitom je pořád léto. Velitel říkal, že je pořád léto a že smrdíme létem. Ale přesto je tady obrovská zima, konečně. To vypadá na divoké, přátelé, takže jim tady dáme nějaký krváceníčko. Ne, sloty jsou plné, ale teď už můžeme. A máme jim nějakou výpomoc, proto jste tam měli například na výběr býti velitelem. Nejdete vždy sami. A je skvělý, že k této hře jsou i český titulky, což bych neočekával, právě protože tato hra není tak populární a málo kdo o ní ví popravdě, ale i tak nějací nadšenci udělali český titulky, takže klobouček dolů. No jo, jste odvážní? Tak se ukažte. Vyplýtváme zase trošku energie vedle. Protiúder, krváncení, dobře. Ochromen. No tak bojujte, ale pánové, bojujte. Takže. Mé dva meče jsou v plném proudu. Ale zatím, jo, vypadá to, že Hafan se taky občas účastní, ale jen tak nenápadně si se vždycky zakousne, což je psí specialitka. A potom mizí. Jo, to jsou správný, uhýbný manévry. V pohodě, je tady ten idiotským rozštěpem. Jo, pan semenáč, no. Pan oplodňovatel matek. Všech našich matek. Starožitný meč, já se pak podívám. Zdali je to lepší než to, co mám momentálně u sebe.
Mám tady čepel divokých a starožitný meč. Starožitný meč má rozhodně lepší poškození, ale starý opotřebovaný meč, počkej, ještě tady mám čepel divokých. To se dá určitě dobře prodat, ale je to taky lepší. Co se rychlosti týče, je to stejný, ostrý, dobře. Tady máme potom i samozřejmě zbroj. Všechno máme na sobě, bez problému. RPGčko ze vším všudy, akorát ten otevřenější svět bude chybět. A tady už je Kraigen, zabiják malých dětí z noční hlídky. Tak co ty, hubenej parchante? What happened here? The butcher's here? You're too late. There are wildlings everywhere. I killed a few, but there are too many. Two of them. Moors. They're beasts, I tell you. I did what I could do to save my lads by luring some of the bastards to me. Why did your men go? I sent them to try their luck. Crossing the bridge. Get out of here. If you want to live. Moors. Go. No tak nakonec jsme my nemuseli vykonat vendetu. No, nebudu ti muset useknout hlavu, alespoň bojoval až do konce. Sice je to zabiják malých kloučků, ale aspoň bojoval až do konce. I would have expected nothing less from that old bastard. When your time comes, do as he did and take as many with you as you can. We'll try to remember that, sir. We must leave, Sir Moors. We don't have a chance. Remember what happened to Gorold, Poddy. If I must die, at least I'll plant my dagger in my killer's eye. I hope that it will be so, Ronit. Kraigen was carrying the keys to the fort. They're probably still on his body. No já tady zaučuju zelenáče, jeden z nich už chtěl utéct a to před chvilkou viděl popravu dezertéra. Nicméně, jeho hlídka končí, klíče k ledobodu, čutora, to zní jako nějaký balón, se kterým si máte zahrát fotbal, ale jsou to právě lektvary, který si musíte nechat načepovat u alchymisty, záleží jestli je to prázdná čutora nebo ne, ale máme tady snové víno. Tento z vína vyráběný lektvar je tišící prostředek, který mimo jiné pomáhá léčit menší zranění. Dobře, to si můžeme dát tady do quick slotu. A kdykoliv se pak můžeme napít pořádného vínčiska. Ale pokračujeme avšak dále k ledobodu. Pro tuto noc a všechny noci, které přijdou. Jo, to je nějaký, to oni říkají, že? To je to jejich motto. No, smějí se poměrně divným věcem. To je asi známka punků, smát se jenom smutným věcem. Jakmile jsi získal parťáka, můžeš stisknutí klávesy Tab nebo kliknutím na jeho portrét za tento charakter hrát. To já rozhodně nechci. Ale chci tady nakopat pár prdelí, takže prosím. Takže už tady máme tři kousky a já jdu zrovna na toho nejsilnějšího, který se zdá být omámen. Mám ještě trošku energie, ale už nemám sloty. Tak, ještě jeden normální útok a teď jsem byl omámen, aha. Chtěl jsem použít krvácení, ale krvácel až při smrti. Dobře, energie už není a já nevím, protože to není meč. Dá se to považovat za meč nebo nedá? Jo, ale Tabem opravdu přepínáme. Já chci zdát seknutí nedostatek energie, dobře, tak budu dávat klasický útoky. Pro urychlení obnovy energie stiskni klávesu 9. Tím se přidá schopnost regenerace. Jo, to vím, protože tady, pokud se nepletu, to je tato regenerace. Můžeme si dát vínčisko. Uvidíme, jestli nám to doplní nějaký životy, OK. Tohle by měla být ta regenerace, jo, chvilku nic nedělám, jenom se bráním a je to docela dobrá regenerácia. Ale i tak ten bojový systém je trošku podivínský.
Takže jsem v jednom ohni, ale i přesto to šlo po čertech rychle. Získané zkušenosti, já se ještě podívám, zdali tady není co pobrat. Palice na vaše papule, kožená zbroj divokých, no to se podívám potom na statistiky. A kostěná sekera. O, dobře. Z tohoto upečence taky něco vezmu a pak zkontroluju teda kvality. Kregen už to má za sebou, tak teď se musíme vypořádat tedy jenom s pár divokými, předpokládám. Tady je to vrána na každém kroku, tady už nás ten klučina od Starku bez tak sleduje. Skrze oči vrán. No. Já nevím, tady není za stolik cest. Tady není za stolik cest, abych se ztratil. Ale tudy je to no go, takže to vezmeme jinudy. Pojďte za mnou, bažanti. Já vím, že je to váš první den. Ale... Tady, to není žádný mama hotel. Tady se bojuje. No to je kus debílka, vám povím. Přerušení útoku soupeře. Když vidíš soupeře, jak se chystá používat schopnosti, můžeš přerušit útok. Vyžaduje... Pokud žádnou nemáš, použij schopnost cílený úder. Já mám schopnost přerušení? To nevím. Nový údaj v kodexu sice mám, no každopádně já tady pojedu radši svoji klasičku. Nebudu nic přerušovat. A uvidíme, jestli to půjde i bez toho. Dobře, tři klasické útoky. No, už tady máme nějakýho energizera. Já tady budu potřebovat pomoc, parťáci. A budu potřebovat taky regeneraci. Dobře, docela dobře jsme si odpočinuli. Ale tenhle ten pán mě ničí, popravdě. Tenhle ten pán mě dost ničí. A už jsem na to sám, ne, ještě tady máme nějakýho lukostřelce. Tak jo, Robine Hoode, mám tady vážný problém s ním a proto už si dám vínčisko. Dneska se neumírá, dneska se pije a bojuje, ale jako to? Vy jste zpátky na nohách? Oni nechtěli bojovat, tak si schválně jenom lehli a dělali, že jsou mrtví. Ten bastard dostal Roneta. Hoch se chystá udělat něco hloupého. Život tohoto divokého je v mých rukách. Tak, tak. Kdo nadělil největší damage, ten může rozhodnout. Don't touch a thing without my permission. I didn't want to deprive you of that honor, sir. You're as dangerous as ever, butcher. At least I buried one of your boys. Dogs like you always travel in packs. Your leader must be nearby. Where is he? Where is Gorn? Shit on you, Crow! Ty na mě sereš. Já mu nabídnu rychlou smrt. Jo, vím jenom za informaci. Either spit it out or I finish you off cleanly, or else I'll take my time. Go bugger yourself, old man! Bolest mu rozváže jazyk. To bude pak jazykové tornádo po tom mučeníčku, to bude najednou chrlit informace z tý svý huby černý. Enough! I'll tell you what you want to know! Fine. What were you doing so close to Castle Black? There were only two of us and our men. We just climbed over the wall. You lie. You never could have crossed here. Gord left a long time ago. I swear to it! Skončíme to. Tribe is here. You did well to tell us everything you know. Now you may die. I will be avenged. We shall see. May the demons of the seven hells give him what he deserves. Nikdy nepodceňuj protivníka. Jo, musím mu dávat nějaký filozofický rady tady. Pillager could easily have killed you.
and there are more of them in the ruins. Spare your curses and stay focused on staying alive, lad. I understand. Those beasts truly are ferocious. What are your orders, brother? There's a whole clan of wildlings not far from here, and they know that we've spotted them. He mentioned Halfhand. Corin Halfhand is relentless. If he's tracking these wildlings, he'll get them. If I know Gorn, he's surveying the area and preparing an ambush to slow down the Brothers of the Shadow Tower. We'll go down and keep them from getting the passage back open. They'll be stuck here, and our brothers can just finish them off. Perfect. The dogs will be trapped. And us with them! It's a risk we have to take. We can't let this opportunity go. Gorn is one of the most dangerous leaders from beyond the wall. We've got to give it a try, and there are many brothers to avenge. I have little hope, but perhaps we can at least recover their bodies. Takže pořád jakýsi Gorn, bavíme se tady o Gornovi, silném divokém. Mors je měnič, což znamená, že umí ovládat svého psa. Tak to není měnič, ale kinolog. Jakmile se tvému charakteru odemkne schopnost měniče, jasně, jasně, tady to ovládání kláves je opravdu příšerný. Pro tuto noc a všechny, kteří přijdou, oh, wow, wow, fialková. Wow, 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 fialková. Tak jo, tak možná zkusíme trošku upravit Richarda Geara naší postavy. Typ střední. Stará kapuce, náklady na energii jsou větší, ale... Ale víte co, nasadíme si. Kožená zbroj divokých. Momentálně mám na sobě lepší, takže nepotřebujeme. Škoda, že nejsem specializován na ty sekery. Zatím si necháme naše meče. Tak jo. Tak jo. Zabijáku. Jdeme. Podíváme se, kam přesně druhé podlaží. Musíme do přízemí. Tak jo, tak asi mizíme zase dolů úplně. Ještě vylutíme nějaký bedínky tady. Doufám, že tam bude fialková. Ne, získané peníze. Nějaký stříbrňáky. A měďáky. Tady máme. Zachřestili. Tak jo, týme. Zelenáči, za mnou. Oplodňovatel vašich matek už je mrtvý, takže se to možná obejde i tato výprava bez blbých perverzánských keců, který se mi sice líbili, ale to jsem si měl nechat pro sebe. Tak jo, já nevím, jestli jsme našli nějaký klíč, ale každopádně musíme teď projít tudy. Aha, ale to se, ježišmarja, to se musí obejít nějak asi ze zhora úplně. Nejspíš jsme měli jít tudy, já to trošku očekával, já to trošku tušil. Tak jo, ukážeme mu nějaký rage. Nuže dobrá, krváceníčko, to jsou malý pivečka. To jsou malý pivečka za 125. To nebylo vůbec špatný. Kovboji. Tak, klasický údery akorát má krvácení. Za 12, ale oni umírají rychle, takže je to jenom krátký krvácení. Luk divokých, kapuce divokých, bonusová kořist. Dobře, dobře. Zabijáku, za mnou. Seven Hells, what was that noise? A wildling hunting horn. They're retreating now that they know we're close. By the mother! We're all going to die right here! Shut up, buddy. We'll be doing the attacking. But we have no hope, sir! Pošlu toho zbabělce zpátky, kam patří. Teď ale nevím, jestli nemyslím tady Podyho. Listen to me carefully, worm. Here, everybody fights and nobody runs. Have pity, sir. Concentrate on the present, Poddy. If memory serves me, you're not bad for the bow. Cover us from the balcony. Follow me. At your command. Ta, jak slyšel, že bude bojovat ze zálohy pěkně v teplíčku, tak... Tak najednou už byl v pohodě. Tak jo, počkat ale, já nevím popravdě první podlaží.
Takže, no víte co, půjdeme tady dále, nepůjdu zase zpátky. Já ti to ukážu, tady někde, tady, ježišmarja, nějaký opečený. A máme druhou úroveň, tak to oslavíme nějakými zabitými divokými, co říkáte? Já neznám lepší druh oslavy, jejich hlídka končí. Moje teprve začíná, takže v pohodě. O, lučišníci. No, není nikdy nějaká extrémní výzva pro mě, krváceníčko, dobře. Jo, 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 to nejsou špatný údery, když se pořádně trefí. Tak jo. Jak se daří pánům? No dobře. No dobře. You stand here. You can count on me, Westford. Cover us as long as you can. Understood? I'll do my best. You'd best do better than that. It's our asses you're covering. We'll go down and stop them from reopening the ancient ice mark. So don't fall asleep. Tak neusínej. Tady, jako máš ve zvyku, ty Katniss Everdeenová. Ty lučišníku. Něco fialkovýho? Nic fialkovýho tady nemáme, ale nemůžeme si tady přidělit nějaký nový body. Lux jsme dostali, to nepotřebuju. Těžký pancíř divoký, je to sice těžký. Já nevím, no, já bych se spíš zaměřil na střední zbroj. Ale tak hej, ukážeme si to, abychom byli sexy. Rukavice máme lepší. Kapuce máme lepší, no, kapuce divokých, no. To ne, no, tady ještě máme ty šperky. Klidně si můžu dát druhý šperk, prstu máme víc jak jeden, takže ty prsteny se tam vejdou. Každopádně, přepínáníčko, mapa a stránka charakteru, to jsem přesně potřeboval, protože měniče tady máme. Zkusíme teda si dát měniče, přikážeš svému psovi zaútočit, jo. Dovednosti, dovednostní body 12. Kurňa, všechno to dáme do mečů. To tady máme, to už nezměníme. Ale šílenství. Ze všech utržených zásahů se poučil a přišel si na to, jak se podobným útokům bránit. To není špatný, já mám rád pasivní dovednosti, to je můj džem. A jdeme se ještě podívat na ten tábor. Jak to tady vypadá? Už můžeme, a získání bonusových efektů. Například neurčité schopnosti mají bonusové účinky, to vím, to já děkuji. Každopádně, já už bych rád nějak přidělil Hafankovi zaútočit. Aha, takže dobře, teď by měl útočit, uvidíme. Jestli to udělá, nebo zdali má dovolenou tenhle ten psíček. Každopádně vypadá to, že opravdu fajký. Vypadá to, že v skutku bojuje. Tak, tady pánovi za 116. Pěkný kritický úder. Hned mi to zlepšilo den. Počkat, co se tady děje? No to byla pěkná exekučka, pěkná poprava. Vy zelenáči jste čím dál tím barbarštější, kožené boty divokých. To na sebe asi dávat nebudu. Ale tady už je nějaký ten tábor. Nepřátelská zbroj, na levé straně ukazatele zdraví nepřítele, ikona zbroje. Čím těžší brní, tím více zdraví nepřátelé mají. You don't say, my friend. Takže asi začnu tím těžkým. Pes rozhodně půjde útočit. A tady asi budu muset vypít hodně vínka, si troufám říci. Takže já tady mám ještě, já si dám asi regeneračku a pak dva klasické útoky. Tak, skvělý, a můžu okamžitě zase, ne, teď mám před sebou tři klasické útoky. Dobře, toho už složím normálně. Tak, ještě s kritikem, dáme si tady tyhle ty dovednosti, akční krvácení, protiúder, haha, to byl celý tábor, nebo teprve začátek? Ale jsme docela sympatičtí, když už nemáme tu kapuci. The door's almost open again. I'm certain that other wildlings are waiting on the other side of the wall for Gorn's tribe to open the door. We still haven't seen him, by the way.
Be on your guard, Celtigar. Sir Mors, look behind us. There are more coming. Použijí psí schopnost i používám, používám, neboj se. Řeznický nůž, bonusová kořist. Tak, cítil jsem zápach divokých, takže víte co? Půjdeme spíše na tyto ostrostřelce. Energie, tak já tady mám 3 útoky. Takže Hafan půjde do akce a ty dostaneš pořádnou nálož, příteli, teď. Teď jsem měl hodně energie. Sice jsem alergik, ale nejsem astmatik, takže mi to trošku jde. Regeneraci si dáme a normální údery. Skvělý, na tohoto potřebujeme. Tak, tak, bam. Počkám si a můžeme i tak. Kritiky, 2 krásný. On nemá ještě ani krvácení, no konečně. Výborně a poslední kakajíčko máme tady, ale životy jdou dolů. Ale já myslím, že ho dobijeme dřív, než nám dojdou. Je tomu tak. Bylo to o penis asijský ženy, ale zvládli jsme to. Have given me a feast of crows today. Gorn, you finally show your face. This time it's between you and me. Kill the boy. Damn. The butcher is mine. Don't interfere. After you die, I'll be a legend. Women will fight for my seed. I'm going to bleed you, old man. If you knew how many times I've heard that. You're already dead to me, Gorn. Ženy budou bojovat o mé semeno. Kdo psal scénář k této hře? To psal někdo, kdo viděl seriál a říkal si, ty vole, takhle drsný, perverzní, sexuální umím být taky. Ale už to není tak náruživý, popravdě. Už to zas tak sexy to nezní, teda tady je to jenom pořád samý semeno. V Cyanide Studio teda museli mít pořádný orgie pravděpodobně před vydáním této hry. Dám si regeneračku. Gorn teda zatím slabý čajík. Takže nějaký speciální údery nesmí chybět. Krváceníčko má ještě další debuffy, tak pokračujeme. No, to lukostřelci tvoji byli silnější, ale já se teď valím na zemi. Jako bych už měl v sobě 8 zrzatých vychlazených kousků. Jasně, že se museli přidat i oni. I přesto, že je velitel už mrtev, tak oni to nevzdávají a bojují dále, ale to oni budou slabí kidleky. Oni budou hodně slabí. No, je tam ten blbec ze podporuje mě on z té zálohy nebo nepodporuje? Mně se zdá, že ne totiž. Mně se zdá, že ne a mně se zdá, že jsem mrtev. Dámy a pánové, a to by bylo všechno ze hry Game of Thrones. Myslím si, že pro fanoušky, ať už knižní předlohy nebo samotného seriálu, by bylo fajn si tuto hru zahrát a podívat se i na další události, které se udály během první řady
i když je to asi vymyšlené pravděpodobně. Nevadí. Pokud se vám video líbilo a vydrželi jste až sem, budu rád za každý like a koment a nezapomeňte i navštívit popis videa. Je tam obchod G2A, PC hry velmi levně a na stránce Geekbank jsou má trika. Zima se nám neblíží, neštěstí, blíží se nám teprve léto a festivalová sezóna, takže my to máme o něco lepší. Mějte se krásně a zase příště. Naslyšenou.